Byla tu myšlenka. Dát dohromady skupinu výjimečných lidí. Abychom zjistili, jestli se můžeme stát něčím víc. Takže když nás potřebovali, bojovali jsme v bitvách. Ve kterých oni nemohli. Už jste skončili. Dobře, má někdo nějaký dobrý nápad, jak zničit tuhle fialovou věc? Uděláme to společně. Budeme bojovat až do konce. Stávej. Vím, čím jsi musel projít a koho jsi ztratil. Ale nesmí zapomenout, kým jsi a co znamenáš pro ostatní. Svět tě potřebuje. A já také. Hej vole, proč lidi ve všech trailerech nikam utíkají a blbě kecají? Já bych to viděl úplně jinak. Byla tu myšlenka. Dát dohromady skupinu výjimečných lidí. Abychom zjistili, jestli se můžeme stát něčím víc. Takže když nás potřebovali, bojovali jsme v bitvách. Ve kterých oni nemohli. Už jste skončili. Dobře, má někdo nějaký dobrý nápad, jak jsme se mluvili? To je ale blbost. Vím, čím jsi musel projít. Ale to není nic ve srovnání s tím, čím si prochází lidi, kteří se na tebe musí dívat. Ne, vážně, to je příšerný pohled. Vypadáš, jako kdyby tvůj obličej umřel a zapomněl to oznámit zbytku těla. Mohla by se zvrátit k tématu? Nemůžeš stát proti tomu všemu zlu sám. Musíš se dát dohromady s ostatními, aby si obstál v tom, co tě čeká. Jak to jako myslíte, že Steve už nedělá kapitána Ameriku? No musí dělat kapitána Ameriku. Proč jste to nemohl jen tak vzdát? No, je to kapitán Amerika, ne kapitán Francie. Jo, prdele! Kde teďka seženu jinýho chlapa, který umí házet obřím frisbee? A ty seš... Kapitán Česko! OK, a co umíš? Předvedu. A máš nějaký slabiny? Třeba otce planetu nebo alergii na zelený šutry? Neumím spravit silnice. Tony, musíš mi pomoct. Je v sázce osud celého lidstva a lidstvo potřebuje Ironmana. Já nejsem Ironman. Kolikrát vám to mám říkat, pane Poole? Tohleto je můj nový vynález. Říkám mu Iron uklízeč. A nebo taky kapitán Pissoir. No co je? Žádná potitulková scéna nebude. Běžte domů. Ne, počkat. Tohle vlastně je potitulková scéna. Do pí...